Milí diváci, opět vás vítám u televizního vysílání města Příbora. Tentokrát u vysílání 39. a 40. týdne. Jak jsme slíbili v minulém zpravodajství, téměř po celou jeho dobu zůstaneme v Příboře. Než se ale podíváte, co jsme si pro vás připravili, máme tady několik nabídek. Stejně jako předcházející roky, i letos přicházejí Dům dětí a Bav klub s nabídkou kroužků a klubů. Dům dětí jich má 18 plus jazykové kurzy pro začátečníky i pokročilé a cvičení pro ženy a maminky. Z kroužků připomeňme astronomický, jezdecký, manekínky nebo nově kroužek roztleskávaček, florbal a další. Roční poplatek u většiny z nich je 400 korun. Bav klub otevírá rovněž 18 kroužků plus kurz tance pro dospělé a taneční klub Lenka. Za povšimnutí stojí mimo jiné putování Valašským královstvím, klub sprayerů, radiomodelářský kroužek a další. U takzvaně klasických kroužků se zápisné pohybuje kolem 600 korun za rok, ale například u Bav týmu a repro týmu se zápisné neplatí. Pokud mají vaše děti hodně volného času, zvažte, zda tato roční investice přece jen nestojí za to. Zvažte a poraďte svým dětem, jak naložit s jejich volným časem. Další nabídka je určena milovníkům komorní hudby. V říjnu bude v refektáři muzea zahájena série koncertů vystoupením dvou klavíristek. V listopadu zde zazní violončelový recitál a bude se i zpívat a třetí koncertní sezónu ukončí Šola Gregoriana Pragensis s Davidem Erbenem. Chcete-li ušetřit na vstupném, pak si můžete v Příborském infocentru zakoupit od 1. října abonentní vstupenku na všech 9 koncertů. Tolik na úvod a teď už se podívejte na přehled zpráv. Občany našeho města stále zajímá prostranství na ulici Ostravské. Je v této souvislosti něco nového? Je, ta záležitost se posunula kousek dál. Městské zastupitelstvo v podstatě nějakým způsobem odsouhlasilo, nebo neodsouhlasilo, neřekl bych konkrétně odsouhlasilo, ale je svolno jednat v tom smyslu, že by na této ploše stálo nějaké obchodní středisko se zázemím, proto byly vyvolány další jednání, byly osloveny další firmy. V současné době se jedná konkrétně s firmou Reve, která zasobuje takové obchody diskontního charakteru. Jedná se teda o obchody Penny Market, který by měl zájem realizovat prodej, anebo teda tu výstavbu a následný prodej i v Příboře. My jsme se byli podívat v prodejně Penny Marketu ve Velkém Meziříčí. Znovu konstatuju, že se jedná opravdu o diskontní prodej a v současné době se zvažuje, jestli prodej tímto způsobem je to nejvhodnější, co by mělo právě na této ploše v blízkosti městské památkové rezervace vzniknout. Městská rada se vzhledem k tomu, že není ani ona jednotná, rozhodla se uspořádat pro občany, pro určitý vzorek občanů z města zájezd právě do jedné z prodejen Penny Marketu. Ten by se měl uskutečnit buď to do konce září nebo v začátku října, aby se i občané vyjádřili v tom smyslu, jestli zrovna tento prodej jim by mohl vyhovovat a byl by pro Příbor jaksi přijatelný. Takže dáme taky samozřejmě na ten názor občanů a následně budou teda vedena jednání buď to s tou firmou, anebo budeme hledat jinou firmu, která by tady zainvestovala. Co to je vzorek občanů? Vzorek občanů bude, no budou to samozřejmě asi převážně ženy. Budou to ženy od mladšího věku přes střední věk, přes starší, to znamená, budou to i ženy důchodkyně. Prostě vyzveme lidi z komisí, vyzveme lidi z organizací, kteří budou mít zájem se tady toho zájezdu zúčastnit. Kdyby se měla celá problematika dostat na jednání zastupitelstva? Pokud se týká třeba konkrétně tady toho případu, samozřejmě, že firma má zájem obchod a celé zázemí, které by představovalo kanceláře, další malé obchůdky, parkoviště, příjezdové komunikace, měla by zájem začít stavět tak, aby středisko mohlo být zprovozněno zhruba v polovině příštího roku. Od 29. srpna 2000 se v rodinných domcích v Hájově točí plynoměry. Kdy byla plynofikace Hájova zahájena?
Na tuto otázku je třeba si prvně říct, co chápeme pod pojmem zahájení plynofikace. Protože pokud se vede o, nebo pokud bychom chápali zahájením diskuze na téma, jak obec ekologicky vytápět, tak toto už spadá několik let zpátky. Jako přijatelnější zahájení plynofikace lze považovat zpracování projektové dokumentace a to probíhalo v loňském roce. A následně na schválenou projektovou dokumentaci nebo podle schválené projektové dokumentace byla vypsána soutěž nebo veřejné výběrové řízení na dodavatele stavby, které proběhlo v letních měsících. A od loňského podzimu, kdy byl proveden první výkop, pak přes zimu s výjimkou nízkých teplot pod nulou probíhala vlastně tato akce plošné plynofikace až do začátku léta letošního roku. Kdo se na celé akci podílal finančně? Projektovou dokumentaci v hodnotě zhruba necelého 500 000 korun financovalo město Příbor. Pokud se týče vybudování projektové dokumentace a vlastní vybudování regulační stanice a přivaděče, to financovala firma DPV Paskov ve finančním objemu zhruba 1,5 000 000 korun. Samotná plošná plynofikace Hájova obnášela 4,2 miliony korun a toto opět financovalo město. Nelze zapomenout ani na významné částky, kterými se podílili jednotliví občané tím, že ve svých domcích provedli vnitřní plynovou instalaci a zakoupili si plynové spotřebiče. Kolik domků bylo plynofikováno? Tak z celkového počtu zhruba 110 domků na Hájově leží k dnešnímu dni na DPB Paskov, který bude provozovatelem tohoto našeho plynovodu, 90 žádostí. Slavnostní setkání k ukončení plynofikace obce se uskutečnilo v sobotu 2. září. Iniciovala ho firma Jana Martináka, dodavatele akce. Odpoledne zahájila Irena Zárubová, členka místního aktivu. Vlastimil Matula, předseda aktivu, přivítal přítomné a v zápětí poděkoval všem zainteresovaným stranám za kus dobře odvedené práce. Starosta města Milan Strakoš připomněl něco málo z historie obce a zdůraznil, že plynofikace proběhla bez problému díky firmě Martinák a díky Hájovianům. Zástupce starosty Bedřich Turek zdůraznil, že zavedení plynu bude mít v obci, v níž trvá topná sezona 197 dní, příznivý vliv na životní prostředí. V závěru v souvislosti s programem obnovy vesnice Hájova uvedl citát Komenského. Ohlížej se na minulost, spravuj přítomnost, k budoucnosti vzhlížej. Slavnostní odpoledne s borovankou a chutným občerstvením se protáhlo do večerních hodin. Dny otevřených dveří kulturních památek se v České republice pravidelně pořádají od roku 1991. Letos tento den připadl na 9. září. V Příboře byly zpřístupněny jinak po celý rok uzavřené kostely svatého Kříže a svatého Františka Serafínského. Podívat se bylo možné také do kostelu svatého Valentína a narození Panny Marie na radnici a do piaristické koleje. Město pro zpestření dne otevřených dveří pořádalo doprovodné akce. Dechový orchestr mladých Ivo Lacného a mažoretky paní Ivasievy vystoupili na náměstí v sobotu dopoledne za krásného počasí a za přítomnosti mnoha posluchačů. Milovníci historie měli možnost zúčastnit se některé ze tří procházek památkovou rezervací, dopoledne s Lubošem Loukotkou, předpolednem s Jiřím Jurokem, odpoledne s kronikářem města a s Bedřichem Turkem. O procházky byl letos menší zájem než v předcházejících letech. S naprostým nezájmem veřejnosti se setkalo sobotní vystoupení pěveckého souboru Lašan v kostele svatého Valentína. Na vystoupení zpěváků z Brušperka přišla jen hrstka lidí. Sbor se však nenechal vyvést z míry a předvedl výkon hodný obdivu. Vzrušení a údiv v sobotu podvečer vzbudilo procesí asi 130 lidí, které přijelo na slavnostní mši do farního kostela z Jihomoravské Kroměříže. Jak většinou starší muži a ženy sami řekli, od rána putovali a to s celou parádou. Příbor bylo jejich páté a ten den zároveň poslední poutní zastavení. Základní organizace Českého svazu chovatelů Příbor uspořádala v sobotu 9. září kromě výstavy králíků, drůbeže, holubů a okrasného ptactva soutěž pro děti a mládež Miss Ratlík. Do chovatelského střediska za Sokolovnu přiběhlo 6 pejsků a společně se svými majiteli se pokoušeli o co nejlepší zdolání úkolů v několika disciplínách.
Porota odborníků členů organizace chovatelů udělovala body, sečítala a nakonec vyhlásila vítěze. Vydatně odměněni však byli všichni. Ceny věnovali majitelé příborských prodejen s potřebami pro zvířátka. Církevní svátek narození Panny Marie připadá na 8. září. V blízkosti tohoto data se každoročně koná Příboře pouť, starobylá církevní slavnost, která má svůj základ v putování do Mariánského kostela, účasti na slavnostní poutní bohoslužbě spojené s přijetím svátosti. Jednu ze mší letos sloužil příborský rodák, nyní bulatický farář otec Šimíček. Na mši přijeli poutníci až z jeho farnosti. Plný byl nejen farní kostel, ale i městský park, kde podobně jako v loni vystoupil známý swingový orchestr Bedřicha Pukovce se svými solisty. Swingová hudba přilákala zejména starší posluchače a posluchačky, kteří si přišli do parku nejen odpočinout, ale i příjemně zavzpomínat s hudbou, která je jim blízká a kterou mají v podání příborského orchestru rádi. Prý po mně touží, prý mě má rád, můj nápadí. Co se týče stánků, nabídka zboží, oblečení, hraček, umělých květin, domácích potřeb a jiných se ničím nelišila od nabídky předchozích let. Jediná změna se týkala rozmístění stánků, všechny se tísnily na náměstí. Někde velmi blízko sebe, jinde stáli prodejci jakoby osamoceni. Okolní uličky zaly prázdnotou. Podle informací technických služeb si místo k prodeji zaplatilo 96 prodávajících. 1 metr čtvereční každého přišel na 50 korun. Kolotoče lákali zejména děti. Rodičům několik jíst na oblíbených atrakcích udělalo pořádný vítr v peněžence. Nejlevněji se svezli nejmenší, za 10 korun. Na ostatních kolotočích stála jedna jízda 20 korun. Argumentu dětí, že to jen jednou za rok, většina maminek a tatínků neodolala. V tomto domě číslo popisné 29 na Příbrském náměstí se od roku 1929 prodávají boty. 29. srpna roku 2000 městská rada vzala na vědomí informaci firmy Tresco, že s prodejem obovy končí a nájemní smlouvu vypovídají. K jakému datu? Je dobře, že říkáte vypověděla, protože ona opravdu vypověděla firma, která tam nespůsobí, vypověděla tuto smlouvu. Nebyla to iniciativa města, jak jsem se už taky dověděl, snad, že by to mohlo být... že je to chápáno i tímto směrem, takže ne, nebyla to iniciativa města. Firma vypověděla smlouvu s termínem k 1.11. letošního roku. Rada se rozhodla objekt číslo 29 pronajmout, nikoliv prodat. Za jakou cenu? Ten objekt v současné době nelze ani prodat, protože jsou tam bytové jednotky a v objektu, kde jsou bytové jednotky, nastává zvláštní režim, takže není to tak jednoduché tento objekt prodat. Rada se proto rozhodla uvolněné nebytové prostory pronajmout. Pronajmout je za cenu 180 tisíc korun ročně. Jedná se o velmi slušné nebytové prostory, velmi zachovalé, přístupné z obou stran. Tato informace se objevila na úřední desce 5. září, takže do této doby máme 15. září, kolik zájemců se přihlásilo? No, můžu říct jenom orientačně, že do této doby je to minimálně 6 zájemců.
s různými nabídkami. Hovořili jsme na včerejším zasedání městského zastupitelstva o celé problematice. Byly tam zmiňovány názory, že by měl zůstat zachovaný obchod obuvi. Jsou i takové nabídky, které řeší prodej obuvi, ale jsou i nabídky jiné, které řeší, já nevím, prodej potravin, prodej elektro, prodej šatu a tak dál a tak dál. Kdo a kdy rozhodne o budoucím nájemci objektu? Rozhodnutí by mělo padnout nejdříve 30 dnů po zveřejnění, to znamená, že bude rozhodnuto v měsíci říjnu, to proto, aby v tom listopadu mohl být objekt obsazen, a rozhodne o tom vyhlašovatel, to je městská rada. Členové městského zastupitelstva se sešli na svém 22. zasedání 14. září. V jeho úvodu starosta města Milan Strakoš přijal gratulace ke svým 50. narozeninám. Jednání pak svižně pokračovalo podle schváleného programu. Zastupitelé mimo jiné vzali na vědomí zprávu o hospodaření města za první pololetí a vyjádřili spokojenost s čerpáním výdajové části i splněním části příjmové. Schválilo se poskytnutí příspěvku na opravu domu v památkové rezervaci, déle se jednalo pouze o způsobu čerpání půjčky poskytnuté majiteli na opravu domu z restaurací Slavie. Už dříve bylo rozhodnuto, že letoun MiG-15 zůstane na území města. Tentokrát se hovořilo o uvolnění 100 000 korun na opravu letadla a dalších 120 000 na jeho instalaci, to je usazení a osvícení. Nemáme 100 000 na odvodňovací příkop po povodni, který lidem slibujeme 2 roky, a tady chceme pro kosmetický jenom efekt města dát 220 000. Já vím, že to prostě letadlo patří k příboru, ale jestli prostě nemáme peníze na nutné opravy pro spokojenost občanů, tak si myslím, že v současné době jako já nesouhlasím s těmito výdaji. Tak já zase mám trochu opačný názor, protože to letadlo k tomu městu příboru patří. Bylo by špatné, kdybychom ho prodávali. A já si myslím, že i ta oprava nebo ty finance, které se do toho vloží, nemusí být zrovna hned, ale budou postupně. Takže si myslím, že by tento pomník byl tady uchován. No jistě, je to složitá záležitost. 220 000 korun není málo, dalo by se to použít na věci účelnější, pro občany důležitější, samozřejmě. Na druhé straně je to zase to, co říká Jenda Monsport, jak si zase to k tomu příboru patří. Je to těžké rozhodování. No. Nakonec se rozhodlo. Letadlo zůstane ve stavu, v jakém je. 10 hlasů pro bylo málo. 5 hlasujících se zdrželo a 2 byli proti. V příštím roce Příbor oslaví 750. výročí od svého založení. Tomuto datu město připravuje řadu akcí a prvním jasně viditelným počinem je vydání stolního a rovněž pracovního kalendáře na příští rok. Součástí propagace města v roce 2001 bude také krátký 14-minutový film s názvem Příbor – moje město. Vyrábí ho na objednávku města firma Duivis Video. První záběry podle pracovního scénáře známého režiséra filmu o městech Františka Mikeše pořídil kameraman Pavel Nedoma v létě. Šlo zejména o exteriéry a zajímavé pohledy na různá zákoutí města Příbora. V natočení leteckých pohledů na město se ujal, řekněme, kameraman, kaskadér Mirek Hoffman. Pokud to dále počasí dovolovalo, natáčely se exteriéry za ranního, poledního i podvečerního slunce. Nyní se tvůrci filmu pohybují především uvnitř budov, v kostelích, v archivu, muzeu a jinde. V říjnu přijde na řadu střih a dabing 3 jazykových verzí, češtiny, angličtiny a němčiny. Než ale k tomu dojde, rádi bychom poprosili ty, kteří mají ve svém domácím filmovém archivu na 8 nebo 16 mm kotoučích nějaké staré záběry Příbora, aby se ozvali. Není nutno, aby byly přetočené na videokazetách. Prosím, zamyslete se nad touto výzvou a navštivte nás. V provozovně na náměstí číslo 12 jsme každé odpoledne. Děkujeme. Letos se v Městském parku v Příboře ve srovnání s jinými roky konalo poměrně dost akcí. Začneme-li prvomájovým koncertem swingového orchestru Bedřicha Pukovce, nebo připomeneme-li si Den města, rockový festival Merlin, červencový swingový večer, srpnový podvečer s Borovankou, festival skupiny Greedy Invalid, předpouťovou zábavu se skupinou Head, setkání skautů a polní mši, a nebo už nezmíněný pouťový koncert, vidíte sami, že je toho docela dost. My se teď vrátíme k rockovému festivalu, který pořádala skupina Greedy Invalid z Příbora.
Město vyhlásilo na tuto akci grant ve výši 25 000 korun. Přišly dvě přihlášky, z nichž městská rada vybrala nabídku zmíněné kapely Grid Invalid. No, skupina Grid Invalid vznikla někdy před 5 lety, zhruba asi 5-6 lety. A fungovala, vydala jedno demo, druhé demo a já jsem se k ním přidal v únoru letošního roku. Můžete nám představit v této chvíli vaše členy, vaši skupinu? Takže já se jmenuji Georgie, anglicky George, a zpívám tady v této kapele. Smrk, přes dívka, jmenuje na kytaru. Druhý kytarista se jmenuje Marek. Klávesista se jmenuje Pavel. Baskytaristka se jmenuje Katka. A bubeník se jmenuje Kraťas. Kapela začínala s takzvaným dead metalem, doprovázeným drsným až hrubým zpěvem. Dnes je jejich metalová hudba melodičtější a u rychlých i pomalých skladeb je patrný nádech melancholie a tesklivějších nálad. Skupina má za sebou řadu vystoupení a koncertů, na mnohé vzpomínají hudobníci velmi rádi. No určitě to budou v letošním roce, některé koncerty, a to především Noc plná hvězd v Třinci, mega festival, kde jsme prostě hráli, hrálo se nám tam velice dobře, dočkali jsme se vřelého přijetí, prostě bylo to super, lidi nám fandili. A potom, i když to nebylo tak pro nás moc šťastné, jsme hráli semifinále Rockman in Gabrinus, to je vyhledávací soutěž s těmi mladých rockových kapel. Jsme se dostali do semifinále, kde jsme hráli v Košicích a bohužel, i když jsme tam získali absolutně nejlepší aplaus, bohužel jsme nepostupili o jediný bod, postupila slovenská kapela. Každý nechci domyslí, proč asi, že? A vaše plány do dalších let? No, do dalších let, hlavně teďka, tuto chvíli jsme natočili CDčko, respektive udělali jsme nahrávku, která nám stala hodně peněz a chtěli bychom, aby to nevyšlo na kazetu, jako dneska jsme chtěli tu kazetu, ale aby to opravdu vyšlo na CDčku, že hledáme vydavatele, takže ten bezprostřední plán je takový, musíme najít vydavatele, který nám to vydá a my budeme zatím maximálně spokojeni. Možná se nám podaří natočit klip za nějaký levný peníz, snad uvidíme, co dál. Každopádně chceme hodně koncertovat a přes zimu se chceme zavřít do zkušebny a udělat nějaké nové věci, abychom třeba příští rok mohli natočit zase něco nového. Skupina uspořádala rockový festival v sobotu 19. srpna. Přehlídka vypukla už ve 4 hodiny odpoledne a pokračovala za účasti asi 300 fanoušků až do 1 hodiny po půlnoci, kromě jediné krátké přestávky, kdy se v parku hledala a nenašla bomba. Takže pozvali jsme kapely vlastně z celé republiky, hlavně z Moravy a některé kapely jsou i z Česka, takže můžu jmenovat vlastně jako hlavní taha kapela R.E.T. vlastně z Třince. Potom naše kapela Grid Invalid místní, teda by měla být tahákem, jelikož vlastně tady křtíme dneska kazetu. No a potom jsou tady Eutanázia, taky Zavířová a spousta dalších kapel, celkově jich je 10, různých stylů teda. Co všechno říkáte různých stylů, takže co všechno tyto kapely hrají? Takže různé odnože metalu a rockové hudby, takže dead metal tady byla jedna kapela, teďka hlavně měkčí big beat, heavy metal, doom metal a tak podobně. Pro jakou věkovou skupinu je tento festival určen podle vás? Tak hlavně pro mladý, mají bych řekl od 15 do 30 i do 40, jako. Záleží jak kdo co poslouchá. Jak jste spokojen s dosavadním průběhem? No tak průběh, lidi přišli, jsem docela spokojen, jako mohlo být víc, míň, já jsem velmi spokojený. A tuhle akci je, já nevím, taková rocková hudba není žádná komerční věc, takže jsou tady spíš okrajové styly. Jsem spokojen s účastí až na tu bombu, která nám hodně překazila ty plány. No. Jsem to dost nepochopil teda. Já myslím, že jste to docela slušně zvládli a pokračovali jste dál. A ještě se zeptám, myslíte, že bude i další ročník tohoto festivalu? Tak já doufám, že jo. Jsme víceméně, nevím ještě, jestli proděláme nebo neproděláme, to se bude ještě počítat, ale nevypadá to špatně a pokud teda bude chuť, což myslím, že bude, tak jestli nás město podpoří jako na tuhle akci, tak určitě něco uděláme. Tap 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 t
Dalším vyhlášeným grantem ve výši 25 000 korun byla kulturní akce zaměřená na country hudbu. Přihlásil se pouze Bavku Příbor, středisko volného času Vlasty Trojčínské. Akce se měla původně uskutečnit v srpnu, ale vzhledem k velmi nepříznivému počasí byla přeložena na sobotu 2. září. Country večer ve stylově a vkusně vyzdobeném prostředí s loučemi, lampiony, květinami se podobal zahradní slavnosti a ten, kdo se přišel skutečně pobavit na akci Bav klubu, si musel díky tomu, co viděl a slyšel, přijít na své. Během odpoledne a také večera hrála a zpívala, možná spíš k poslechu, skupina Kalma z Ostravy. K tanci přítomné lákali sekáči z Frýdku Místku, jedna z nejlepších regionálních country kapel. Přestávky vyplňoval hudební produkcí Repro Team Bav klubu. Z country tanci se postupně v několika blocích představili taneční kluby Lenka z Příbora a Virginia ze Starého Města. Neobvyklou dovednost v práci s bičem asi stovce hostů předvedl Jiří Martinek z Bílovce. Kus odvahy museli prokázat jeho pomocníci. Milí diváci, to je od nás pro dnešek vše a já se s vámi těším na setkání u dalšího videospravodajství, tentokrát 41. a 42. týdne. Vítali o něčem, co v našem vysílání schází, prosím, ozvěte se nám. Děkujeme a naviděnou.